Připravte se na obchodování s InstaForexem. Rádi bychom vás provázeli na každém obchodním kroku. Naše zákaznická podpora mluví vaším jazykem. Přidejte se už dnes. Okamžité obchodování na Forexu. Investor může investovat jak do akcií a tady těchto velkých firem, dominantních na trhu, nebo jako třeba my to děláme v našem fondu, investujeme do startupu. Čili ta otázka, jestli startupy mají šanci proti těmto velkým firmám, kteří jsou ti, kteří se zásadním způsobem podílejí na těch AI inovacích, jestli vůbec mají ty startupy šanci, je otázka, která je opravdu na místě. A můj pohled je takový, že tady ti velcí hráči, jejich místo je hlavně v tom, že oni vytváří ty nové technologie, které dávají k dispozici všem, to znamená i těm malým hráčům. Vedle toho samozřejmě to využívají i pro svůj biznis, tady ti velcí hráči, ale nemyslím si, že by startupy tady tímhletím přímo byly nějak zásadně ohrožení, protože ani velká firma nemůže dělat úplně všechno. Taky má nějakou svou strategii, soustředí se na určité oblasti a typicky ti velcí hráči, kteří prodávají nějaké produkty nebo služby, tak se zaměřují na produkty, které mají opravdu ten nejmasovější dopad. To znamená, je to ten největší možný trh. Dalo by se říct něco, co může používat opravdu každý. Aby urvali co nejvíc prostě tržeb nebo část trhu. Zatímco ty startupy se vlastně můžou soustředit na všechno ostatní a ten koláč, který představuje to všechno ostatní, je pořád víc než dostatečně velký. To znamená, jedna ta oblast se týká vlastně té příležitosti na trhu. To znamená, velcí hráči nemůžou dělat všechno, ale pokud se na to podíváme z hlediska schopnosti inovovat a vytvářet nové produkty, tak vlastně ty startupy jsou v tom dobře pozicované, protože oni mají velmi jednoduchou strategii. Oni se prostě soustředí na jednu jedinou věc, kterou dělají. Nejsou svázaní v podstatě ničím, kromě lidí a peněz, které mají k dispozici. Jak vlastně můžou inovovat ty velcí hráči? Tak ti mají jednak svůj interní výzkum a vývoj, což je legitimní samozřejmě oblast, které se věnují a vůbec je fascinující, jaké obrovské peníze to plynou do výzkumu AI od těch velkých hráčů. To jsou částky opravdu v desítkách miliard dolarů ročně. Ale na to, aby úspěšně inovovala ta velká firma, tak ona musí mít tu správnou strategii, to znamená musí dělat ty správné věci a taky se nemůže soustředit úplně na všechno. Takže dává smysl, že ty startupy jsou časem akvírovány tady těmito velkými hráči, protože část té inovace může pocházet z jejího výzkumu, ale spousta těch věcí může pocházet právě od těch startupů. Oni sice ten velký hráč nakonec za ten exitovaný startup zaplatí vysoké prémium, ale ono to dává smysl, protože když si něco vyvíjíte sami, tak zdaleka ne všechno, co vyvíjíte interně, potom jste schopni komercionalizovat, taky to není dokonale efektivní a nikdy nebude. Takže já si myslím, že tady to přirovnání k ekosystému v přírodě velmi dobře platí, že ty velcí hráči jsou ta velká zvířata a ty startupy jsou ta malá zvířata. To znamená, ty velcí hráči umožňují těm malým existovat, ale následně je pojídají a ti malí hráči vlastně ty velké potřebujou pro to, aby mohli vyrůst. Protože bez technologií tady těch velkých hráčů by tady vlastně takový nástup umělé inteligence nebyl. Ten pochází primárně z toho privátního výzkumu. Ten není řízený jenom výzkumem z veřejných peněz. Ten privátní kapitál je v tom úplně zásadní. A příklad z vašeho portfolia, ten startup, který jednou koupí někdo z té velkolepé sedmičky třeba? Já myslím, že takovým příkladem by mohl být právě startup Open Refactory, který máme, který vyhledává bezpečnostní chyby ve zdrojových kódech a dokáže opravovat a dokáže to ořád líp než existující nástroje. Takže tam
a kvírování nějakým velkým hráčem by dávalo velký smysl. Notabene, když ta jejich technologie je v podstatě nezávislá na programovacím jazyce. Oni to jsou schopni teďka velmi rychle škálovat na nové a nové programovací jazyky. Například Google má programovací jazyk Go a oni jsou v podstatě jediný nástroj v současnosti, který dokáže tam bezpečnostní chyby vyhledávat a opravovat, řekněme, na nějaké dobré úrovni kvality. A tohleto, ten přesun k dalšímu programovacímu jazyku, oni jsou schopni vyřešit v řádu měsíců. Když bychom si to teď srovnali s těmi velkými firmami, tak jim by možná trvalo několik měsíců se rozhodnout se něčemu takovému věnovat. Ten malý se proto rozhodne, zariskuje, že se to třeba nepodaří, ale je schopný to rychle vyvinout. Na druhou stranu ty korporátní výzkumné organizace zase mají výhodu v tom, že mají kvalitní lidi, kvalitní technické vybavení, dost peněz. Není to tak, že jedno je automaticky lepší než druhé, ale jde vlastně o to, že se ty světy můžou výborně doplňovat. Připravte se na obchodování s InstaForexem. Rádi bychom vás provázeli na každém obchodním kroku. Naše zákaznická podpora mluví vaším jazykem. Přidejte se už dnes. Okamžité obchodování na Forexu.